Dávej pozor, hlupáku, teď ti ukážu, co to znamená být hrdina. Jsi ten jediný, kdo mě může zachránit. Dobrá práce všichni. Další házení dortů do obličeje už nesnesu. Už mě nebaví být pořád zachraňována. Já chci zachraňovat. Já končím. Řekneš mi, co máš za lubem? Vydávám se na výpravu, abych dal svému životu smysl. Dávám mu 3/4 hodiny. Max. Od autorů Toy Story příběh hraček. Já tě znám, ty jsi ten trouba, který mu v divadle házel dorty do obličeje. Já jsem DJ Doggy Dog. Ale přátelé mi říkají, já vlastně žádný přátelé nemám. Měl by ses ke mně připojit na mou výpravu. S tím člověkem není něco v pořádku. V roce 2024. Slyšela jsem, jak mluví o krádeži loutek. O mamma mia! Přátelství je dobrodružství. Nemůžu jej zachraňovat. Ten plán sní improvizovat. To není žádný plán. Kupředu! Nesmím se namočit! Zapoj svou fantazii. Díky své fantazii dokážeš i hory přenášet. Přítel, chytni mě za ruku a věř mi! Nerozlučná dvojka. Já jsem DJ Doggy Dog. Od 1. února 2024.